Lekli jste se? Tak nic. Tak jo, Shrek Bobil. Hola, já jsem Dák a dneska zdravím u dalšího videjka. Dneska to bude zase strašidelný videjko. Protože dneska to máme zase a opět další strašidelné fotky na internetu. Ale tentokrát z lesa. Ano, přesně tak, z lesa. Takže není čas zdržovat a jdeme na to. Tak jo, ale ještě předtím, než začneme, budu moc rád, že vidíte like, určitě tam zandejte, až vidím, že se vám tyhle fotky a tyhle strašidelný videjka strašně moc líbí, takže určitě dejte like. Jo a ještě určitě napište dolů komentářů tohleto jméno, anebo tyhle dva jména a já vám dám srdíčko, takhle. A pokud ještě nemáš můj merch, tak určitě dole v popisku jako první odkaz. Díky moc. Moc mě to podpoří. A samozřejmě, pokud ještě nemáte follow na můj Instagram, tak určitě ho tam dejte. Tady máte moje jméno a abych byl hodnej, tak tady má i editor svoje jméno na Instagram. Taky můžete určitě sledovat. Ježíš, málem bych zapomněl. Pokud si tady novej, určitě dej odběr a hned vedle toho klikni na zvoneček. Dobrý, máme tady první obrázek a hnedka je mi nějak horko. No, možná to je tím, že dneska je fakt ale brutální horko i venku. No dobře, každopádně na tohle první fotce tady máme srnku. Ano, srnka je v pohodě, tu vidíte vlevo. Ale co je to vpravo? Přesně tak, to je úplně nějaká neznámá bytost, co honí tu srnku. Je to docela zvláštní. Píše se tu, že ten fotograf to vyfotil teda uprostřed noci. To je mi jasný, že jo, není tam úplně zrovna dvakrát světlo. Každopádně vypadá to fakt pěkně, ale je to creepy, protože já fakt nevidím nic v tom, co by to sakla mohlo robit. A možná tady má i křídla, vidíte tohle? Lidi, vidíte tohle? Tohle jsou možná křídla, to, kde je ta šipka, tam jsou možná křídla a vypadá to, jako by to mělo i rohy a úplně takovou prodloulou hlavu. Docela to vypadá jako Groot, docela to vypadá jako Groot, ale asi to Groot nebude. Další obrázek, clown v lese. Ne, není to moje selfiečko v lese na Instagram. Ale to opravdu tenhle klaun v lese, lidi. Někteří říkají, že klauni jsou děsiví a někteří to berou úplně normálně a přijde jim, že klaun je prostě klaun a prostě jenom vystupuje v cirkuse. To jsem zrovna já, ok? Já si prostě nemyslím, že klauni jsou nějak děsiví, ale pokud najdete klauna úplně někde mimo, než by měl být, jakože třeba tady v lese, večer, tak to už by mi přišlo taky divný a taky strašidelný a asi bych vzal roha. Jo, vzal bych roha. Přesně tak. Jako popravdě tohle je nusné a ještě jak se krásně směje ten týpek. Ty vole, co to je prostě? Proč to lidi dělají, ok? Já nevím, jestli to nějaký prank, anebo jestli to je fakt nějaký seriový vrah a baví ho to. Dobře, nebudeme to mluvit, prostě. Schválně mě zajímá, kolik z vás prostě nemá rádo klauny. Kolik z vás se prostě bojí klaunu? Určitě dejte hlasovačku, určitě máte tady hlasovačku a hlasujte, jestli se bojíte klaunu. Dobře, jdeme dál. Na dalším obrázku není nic zvláštního, je to prostě stará fotka, kterou si třeba hodíte na Instagram. Teda, v té době možná ještě nebyl Instagram. Každopádně, vidíte tam určitě takovou tu krásnou černou šipku, která míří tam do těch keřů, nebo co to tam je. Já si myslím, že tohle je fake, protože ta tvář, co tam jede, vidět strašně moc. Prosím editora, přiblížit. Krása? Vidíte ten face? Tady ten face? Tady? Krása ten face té kapuci? Kdybych to viděl na své fotce, že stál za mnou a mohl mě zhodit z toho útesu, abych určitě zemřel, anebo bych zemřel až za 2 minuty, co spadnu. Každopádně, WTF, toho si všimli kdy, téhle fotky. Teda, té postavy, co tam je. Nevím, jestli to je fake, ale každopádně, kdyby to nebyl fake, tak se fakt úplně asi posadu strachy, když se na to kouknu doma, ok? Já bych prostě si vyčítal, nevyčítal, prostě já bych byl i šťastný, protože ten týpek ho mohl kdykoliv zhodit z té skály, jo. To není dobrá věc, lidi. Mám takovou jednoduchou otázku. Už jste někdy havarovali v letadle? Co je? To je normální otázka, ne? Ne, každopádně asi z vás to nikdo nezažil, protože kdybyste to zažil, tak se nedíváte na tohle video a pokud existuje nějaká božská televize nebo pekelná, tak čau, brácho, chápeš? Ne, co se dělat, nebudu prdel, jo? Ok, každopádně takhle to dopadne, když prostě letadlo zhavaruje a je už nějakou dobu prostě v lese, jo? Je to creepy lidi. Musí tam být i taky hodně škůdců a hodně takový jako nechutností blech a tak, ale i je to prostě creepy a dost se toho bojím, protože na takovém místě se prostě necítíte dobře. Vemte si, že prostě v tom letadle někdo musel být. Až už třeba přežil nebo ne, i tak prostě, no tak to nepřežili, protože tady je kost. Ok, tak to jdu dál. Co to jsou za fotky? Tohle tady nesmí být na YouTube. Jdu dál. Fuj. Už jsem viděl naši fotku a jaksi se mi nechce věřit, proč tady přesně o půl jedné ráno se koukám na tyhle fotky. Co ta slečna dělá s těmi jeleny? Možná má ráda zvířátka a hraje si s nima a já mám rád holčičky. Víte co? Já jsem chtěl vždycky holčičku jako dítě, ale víte co? Já jsem si to asi trošku rozmyslel. Já bych chtěl
Já bych chtěl kluka, nebo radši nic, víte co? Děti jsou creepy a jdeme dál! Další obrazek se jmenuje Temná postava v mlze. To zní jako úplně nějaký brutální horor. Každopádně tahle fotka je horor. Pokud to není fake samozřejmě, ale já tomu věřím, ok? Já tomu trošičku tak jako věřím tomu temnu, tomu duchařství, nebo jak to říct. Každopádně nevím, jak to říct. Ale nevěřím třeba jako, že jsem prostě ateista. Jsem prostě ateista, ale věřím spíše v takové ty mimozemšťany, duchy a takové, protože hej, někteří lidi to fakt tvrdí a jsou tolik důkazů někdy, že prostě tomu věřím prostě, ok? Každopádně, jestli jste si toho ještě nevšimli, tam vzadu je postava mezi stromy, ok? Když se tady kamarádi vyfotili, sice nechápu, proč se fotí v takovém temném lese, jo? Že jako, jestli chtěli nějakou creepy fotku, tak ji tady mají a dokonce ještě více creepy, než si mysleli, protože jestli nevidíte, tak tady je ta postava, ok? Tady je ta postava lidi, tady, přesně tady. A která vypadá jak nějaký zombík, protože ona je tam nějak takhle. Přesně tak tam nějak stojí a kdyby se koukl na fotku, když to je divný, proč ta fotka je tak rozpoložená, že prostě aby si z toho všiml, že jo, protože neměli by tyhle typci uprostřed, možná jenom ten týpek nemá jako sklony k fotografování, že jo, takže to vyfotil tak blbě. Každopádně možná to je jejich starý kamarád, který umřel v tom lese a ví, že tam se vždycky objevuje a chtěli si dát poslední společnou fotku, proto je ta fotka tak jako divně rozpoložená a ty typci nejsou uprostřed, ale jsou spíše více nalevo, takže hej, možná prostě fotka s kamarádem. Pohoda! Každopádně máme tady další fotku, asi bude trošku zacenzurovaná, protože tohle mi přijde trošku moc, i když tomu jelenu se nic nestalo, spíše se stalo něco, co si nabodl na rohy, ok? Takže prosím, tohle bude určitě zacenzurovaný, tohle by mi zakázal YouTube. Každopádně je to dost creepy lidi, prostě je tam krev na jeho hlavě a krev po celých rohách, ok? Nevím, co se stalo, možná se mu někdo nabodl na ty rohy, ale to není hezká fotka, vůbec se mi nelíbí, já se bojím, protože já si myslím, že to je prostě, že je něco tomu zvířeti, ale ježiš, ale přitom možná se na něho někdo napíchl, nevím. Takže tahle fotka je taky trošičku zacenzurovaná, protože tam má pistol v ruce a není to úplně dobrá věc. Každopádně tahle fotka není vtip. Vy vidíte, jak ten týpek, co je nalevo, míří na toho druhého týpka, co je tady napravo a chce ho prostě zabít, ok? Vy tam sice nevidíte pistol, ale chce ho prostě toho týpka zabít a on se tomu směje, ok? Tahle fotka je pravdivá z roku 1939 a ten, kdo má být popraven, je ruský špion a má být popraven teda ve Finsku. Je to docela děsivý, že se tomu prostě směje, že bere smrt jako hračku. Vemte si, že berete smrt jako vtip. To sice takových hodně lidí, ale je to creepy. Vemte si ten příběh a vemte si ty pocity v tom. Když vás vám někdo zabije, tak prostě vy se nejvíc bojíte o smrt. Vy se nejvíce bojíte smrti. Každý člověk se nejvíc bojí smrti. Jako a on se tomu směje jak prostě nějaký, jak by to byl vtip a přitom tahle fotka je jako fakt real. Samozřejmě, že určitě ho zabili, že jo, protože je to špion a prostě kdysi to brali určitě vážně, že jo. Dobře lidi, tady budu muset scrollovat, ale už teď vidíte ocásek tady, nebo spíše páteř nějakého zvířete v lese. Tohle je, dámy a pánové, nějaký pozůstatek zvířete, který tam nedávno umřelo, takhle jako na boku, víte jak ležíte, tak takhle na boku a je úplně krásně jakoby rozpoložený. Přijde mi to, že to není zvíře od teďka, ale přijde mi to jak nějaký dinosaur. Já vám to teda posunu. Koukejte ta hlava, jo? Ta hlava je prostě obří a nepřijde mi, že by to byl nějaký vlk, protože to je fakt obří hlava. Vemte si, že tady má ten dlouhý krk ještě. Tady má nohy jedny a tady druhý. No a přijde mi to strašně takový spíš jako dinosaur než normální zvířátko, jo? Je to hezký. Teda nevím, co to je. Aha, tak nakonec to je zvíře, je to teda jelen, tady to píšou. Jsem akorát blbec, že jsem to nepřečetl. Každopádně je to božský jakoby tak u sebe, jo? Je to tak božský u sebe, že to fakt vypadá dobře. Jako, ale samozřejmě nemůžeme se koukat na to, ale kosti jsou normální, že jo? Tak jo, tenhle fotograf vyfotil v noci fotku, ale nebylo to jen tak, protože na téhle fotce nemůžete vidět nic. Každopádně vyfotil to z jednoho účelu, že jakoby našel pohřešovanou osobu. Ona je až dodnes pohřešovaná mimochodem, nebo nějak tady prostě... Těla jsou teda dodnes pohřešované a dokonce to nebylo jenom jedno tělo, ale bylo to teda dva těla. Každopádně, tady ta fotka je docela jiná, protože v téhle fotce můžete vidět postavu, která je ale už na nohách. Není to fotka nějakého těla lidi, ale je to postava. Já nevím, jestli to v tom vidíte, každopádně, když se to tak vezmete, tak tady takhle. Tady je samozřejmě jakože
hlava v lásky. A když se tak představíte, tak tady budou nohy, ok? Takže jakoby ona se kouká směrem na tu fotografii. Takže už asi opustila svoje tělo a na tu fotku se teďkom dívá bohužel jenom duše. A já jsem strašně postraný, když se dívám tam do toho temna v pokoji. Já tohle nechci už točit, ok? Mně to připadá, tahle fotka mi fakt připadá dost creepy lidi. Ten příběh v tom je dost hnusný a fakt se mi to nelíbí, ok? Dělá mi to... Vystupuj ze své komfortní zóny, jo? A to se nesmí stát. Ne, každopádně tahle fotka je fakt, fakt jakože dost drsná, jako... Dělá mi to špatný pocit v těličku, ok? V hlavičce, v očičkách a v mojem rozkroku. Nedělám se sradu. Každopádně to bylo pro Šivirko úplně všechno. Doufám, že jste si tohle video užili a doufám, že byste chtěli další takovéhle strašidelné videa. Určitě dejte like, ať to vidím. Každopádně, nezapomeňte like, protože budete moc jete s tím dalším videem a učet prosím. Ahoj a sledujte mi na Instagramu a kupujte můj merch. Díky moc, jste nejlepší. Čau!